Jaroslav Krabálek, toho má za sebou strašně moc, takže já jenom tak jako v bodech bych chtěla říct, že má zkušenost se spoustou projektů, spoustou firm, které se týkají mobilních aplikací, které se týkají řízení projektů, které se týkají nějakého event managementu. Organizoval nebo organizuje University Business Forum, organizoval Hoberu. Teď budem mluvit v této sekci o svých zkušenostech z projektu Take Place EU. Jestli se to podaří zapojit. Ještě než se to podaří zapojit, tak já jenom řeknu, což mě jako strašně zaujalo, že Jaroslav má ve svém CV zkušenosti, nebo má tam pozici projektový expert na ministerstvu školství a ministerstvu školství, tak to mě pak zajímá, se vám to zeptám, jak se dají srovnat zkušenosti a projektového experta na ministerstvu školství a biznesu. Můžeme poprosit, jestli tady někdo cítí jako technický support, že by nám pomohlo? Tak, jak se s tím nezblázní? Děkuji za předání mikrofonu a vítám vás. Dáme přednáctím těch, když jste přišli. Jmenuji se Jaroslav Krabal, jak bylo řečeno, a budu vám něco říkat o mém podnikání, o mých zkušenostech a snad vás nemotivovat a neodradit od podobných kroků k další vlastního biznisu. Během dnešního dne tady bylo řečeno a prezentováno spoustu zajímavých projektů. Já obdivuji, co studenti dokázali za tu chvíli vytvořit a přijím hodně štěstí do budoucna, protože zjistí, jak mé budou dál, začnou to napřed komerční nebo na nějaké vyšší úrovni, tak začnou narážet na nějaké problémy, které budou muset řešit a které mohou začít demotivovat. Já jenom tady krátce uvedu svoji přednášku, proč se jmenuje Hlavní se z toho nezbláznit. Tady ten copyright musím přiřknout redaktorce týdeníku Ekonom, kdy nás zpovídala o úspěchu na soutěži Nápad roku a my jsme jí říkali, co vlastně ten take place, co děláme, proč to děláme. No a když to vyšlo tak tři týdny v časopise a my jsme viděli, že se to jmenuje, jak se to nezbláznit, tak jsme se nad s kolegou Tomem Stavutkem, který je můj společný, podívali, zeptali jsme se navzájem, co jsme tam mývali tak nastídovat, nebo tak ajťácký, že to tak zvláštní ten titul, jak to bylo na všeho čáku, ale čím dále já jsem v tom podnikání více než tři roky teď, tak zjišťuji, jak hluboká pravda tady v tomhle titulu poleží. Opravdu při podnikání hlavně se stala zvláznit, především české byrokracie. Takže jdeme dál. Když chcete začít podnikat, co je podle mého to nejdůležitější? Buďte namotivováni. Zjistěte si nějaký problém, který vás stíží, který vás bude postupně posouvat dál, protože časem zjistíte, že ta chuť do toho podnikání vyprchá. Ono je to taky zamilovanost. U zamilovanosti se říká, že to trvá za 2 roky, než vyprchá potom narazit na tu realitu. U toho je chuť do podnikání tak do 2 týdnů. Pokud nemáte stále na co myslet, co by vás mohlo dál tlačit, abyste pokračovali dál, tak to podnikání tak skončí ještě dřív než začne. V mém konkrétním případě mojí motivací bylo to, že se mi podařilo ještě během studií na magisterském studii dostat se na pozici projektového manažera. A zjistil jsem, že když je to docela pěkná pozice, že nejsem šťastný. Štěstí nebo obecně jako pocit nějaké spokojenosti je velmi důležitý. Během vašeho života to bych bral jako jeden z těch prvních příček hodnot. No a najednou jsem zjistil, že já nemám možnost se patřičně realizovat. Že mám třeba, no nechci říkat, že jsem měl, ale můžete mít třeba hloupého šéfa, který vás nepodporuje, nebo který vám naopak váš řekací podnot dělal nějaké rutiny, kvůli které vás nemí. Můžou to být další jiné aspekty, které vás můžou donutit k tomu, abyste si řekli, že chcete být vlastními šéfy a že si chcete vytvořit vlastní biznis a něco sami dokázat. Další podnět může být vlastně ten pocit seberealizace, dostat nějaké hodnoty a říct si, ano, tohle za mnou zůstalo pro další, nechci říct generace, ale další lidi. Takže motivace je velmi důležitá. Potom je důležité mít i sen. Já velmi rád sním, mám několik snů, které se snažím z nich postupně realizovat. Tím, že máte nějakou vizi, kterou chcete dosáhnout,
tak máte směr. Je pěkný citát z Alenky Říši divů, kde je řečeno, že pokud nevíte, kam jít, každá cesta je správná. Čili ten sen vám ukáže ten cíl, kterou jste dosáhnout, ta motivace je ta, ta vlastnost, která vám pomůže toho cílu dosáhnout. Co je potom velmi důležité při začátku vašeho podnikání, je to, aby předmět toho, co děláte, toho biznisu, řešil něčí problém. Protože máte určitě spoustu nápadů, které se můžou týkat vašich potřeb, nebo můžou být úplně utopistický, ale když je potom zrealizujete, už si potřebujete do toho několik peněz, několik nějakou velkou částku, čas váš, který jste mohli věnovat s vaším partnerem nebo partnerkou, nebo s rodiči, nebo s kamarády, tak pak zjistíte, že to bude čas vyhozený vnívečko, kde máte nějakou zpětnou reakci. Jste z toho demotivování, máte z toho špatný pocit, ten tým kolem vás má z toho špatný pocit, můžou se tam nějaké ty osobní vazby narušit. Čili je velmi důležité, pamatujte na to, když budete podnikat, to je reálná, vážná věc, přešte větší problém. V našem konkrétním případě problém byl organizátor, nebo jste to organizoval na odborných akcí. Jak již bylo řečeno Laďkou, máme s sebou a můj kolega nějaké odborné akce typu konference, sympozia, semináře. Tomáš to bude už roku 1993, mi se třeba podařilo, jak bylo řečeno, že byste byli z fóru na Evropského předsednictví. A v čem je ten problém tady v tomhle konkrétním případě? Neexistuje nástroj, který by tomu organizátorovi nějak pomohl. Neustále to je přepínání mezi Excelem, kde si evidujete nějaký seznam účastníků nebo třeba rozpočet, potom přepínáte do Outlooku, kde musíte vybudovat ty adresy, když chcete těm účastníkům něco říct, potom se přepínáte do Wordu, kde tam píšete nějakou pozvánku, tak a tak dále. Potom ke konci už přichází ten čas té odborné akce, tak se třeba vytváří bejšek jmenovky. Ještě si to dneska krásně napsali sami, stejně jako já, ale některé konferenci dostáváte přímo jmenovky a to zase musíte někam nakopírovat, někam poslat, vytisknout, dát do těch mostových výsaček a tak dále. Takže my jsme měli teda jasnou potřebu, ptali jsme se i různých lidí okolo, ať jsou to docenti, profesoři, kteří zastupci komerční sféry organizačních agentur, co vlastně vyrábí chtěli. Na druhé straně, nejenom pro organizátora je potřeba účastníka, ale o té budoucí pozic. No a to je vlastně to naše řešení, promítnutí těch našich snů, poskytnout organizační nástroj pro organizátora účastníka, který je k dispozici kdekoliv se nachází, klidně tady bude v pěkné lese, v jarném počasí, s notebookem, připojení na internet, protože naše služba je webová, takže bez internetu si ani neškrtnete. Co je dál důležitý během vašeho podnikání? Jsou to lidé. Velmi doporučuji začínat sám. Jednak nemáte vůbec nějakou vlastně okamžitou reakci od okolí, zda to, co děláte, je správný, zda ty kroky jednotlivé, které implementujete v rámci vašeho řešení, jsou opodstatněné nebo efektivní, ale taky důležité je, že ty lidé jsou vám nakloněni, táhnou za týden pro vás a opět se vás motivují ten cíl dotáhnout do konce. Dále, je důležitý velmi správný výběr těchto lidí. Ať už jste třeba kamarádi od mateřské školky, kolega vedle vás nemusí být ten správný člověk pro ten váš záměr. Nebojte se mu říct prostě, že ne, a najděte si někoho jiného. Já jsem měl podobnou zkušenost, když jsme začínali teď, když bylo to na začátku roku 2000, na konci roku 2008, začátek 2009, když jsme si našli velmi šikovné studenty, ale ti studenti prostě v té době nesplňovali potřeby toho, aby ten systém se dotáhl do stavu, kde jsme ho chtěli mít. Čili nebojte se jim říct ne, jako pýtat se mu toho, že chvilku budou mrznutí z toho, že třeba se nadchýpl ten projekt v konečném důsledku a pak zachráníte mnohem víc, protože po pěti měsících, po roce, po dvou zjistíte, že ty vazby jsou mnohem více narušené. Čili systematičnost. Zkuste si od začátku, a to velmi důležité, od začátku stanovit nějaký proces, nějaký režim, ve kterém budete vaše podnikání rozvíjet. Není nic vlastně, když to děláte nárazově, pojďme ty dělat tady toto, za chvilku vás napadne až tím komoru dělat tady toto a za tří hodiny vás napadne úplně jiný svět a neustále skáčete od jedné nerozdělené práce ke druhé. Když to přijdu do řeči IT, my jsme takhle velmi rychle zjistili při analýze. Když jsme na začátku definovali funkce, které bychom chtěli na základě našich zkušeností, na takzvané pohledové analýze, jsme si řekli, to by bylo primární recenzování příspěvků. A teď bych nejradši dal tlačítko do pravého horního rohu, kde bude napsaný přiřadit recenzenta. A tady do horního rohu by mohl být seznam těch recenzentů. A takhle jsme pomaličku začínali. To jsme za tři měsíce velmi rychle opustili, jsme si zjistili, že tři měsíce jsme se nepohli ani pobyt. Najali jsme si analytiky, nadefinovali jsme si klíčové prvky a hned to šlo snadněji. S
teď analýzy čerpáme do dneška, máme univerzální systém, který může spravovat akce typu seminář pro 20 lidí nebo veletrhu pro 5000. A to bylo by bez té systematičnosti. Velmi důležitý plán je odhodlání. Jak jsem říkal, za dva týdny vyprchá pro mě toto nadšení, pojďme udělat si podnikání, zkusíme si vydělat nějaké peníze. No a najednou zjistíte, že ty peníze nepřichází. Zjistíte to teda později, pokud jste namotivováni a máte ten sen, za půl roku už utratíte své poslední úspory a stále žádný výsledek. Pokud máte dobrý tým a dobré přátelé a prvotní financování FFF, Friends, Family a Push, tak se dostanete třeba na časovou tačku rok a půl. A teprve tam můžete vidět první pozice o ovoce. Měl jsem trošičku optimistický začátku, když jsem si říkal, za půl roku toho naprogramování, za jeden rok máme tolik a tolik. To je takový obrat a ono po dvou letech jsme stále ještě v fázi, kdy vyvíjíme základní funkčnost, ale už máme ráno nasazení, máme ráno zkušenosti od organizátorů, takže jsem říkal teda to, že nebude to trvat, pokud dělat něco většího, jeden měsíc, dva měsíce, ale opravdu ten rok. Říká se optimálně dva roky pro etablování nějakého biznesu na trhu. Takže vás bude ztrátit hodně peněz, jsem si říkal, že čekáte se na to, že pokud to myslíte vážně, tak jenom pro započetí společnosti je nutný vklad 100 000 na 10 000 jako základní kapitál SROčka, protože bez SROčka se s váma nikdo na pořád nebudou mě nebaví, protože nemáte vás záruku. To je takový ten první krok pro to, abyste začali být s tím trhem vnímání nějak vážně. A další peníze budou potřeba účetní a další podpůrný background vašeho podnikání, protože daňový zákon je sníží každý rok a jak víte, že naše účetní jsou stále složitější a složitější. Založení společnosti v České republice trvá lepší případě 2 týdny, to horší až měsíc a i víc. V Americe nebo na západě je to otázka 15 minut. Takže jenom byste viděli, co vás zhruba čeká, takže to rovnování je opravdu potřeba. Prověřujte. Nejhorší věc, co jsem potkal v Česku a můžu říct, že já jsem začátku tuto chybu praktikoval, bylo to, že já mám unikátní nápad a teď ho nikomu nemůžu říct, protože by měl zápěky ukradl. Každý z vás má každý moment desítky nápadů. Není důležitý nápad, je důležitý jak realizace. Čili čím dříve začnete o něm mluvit, tím rychleji získáte nějakou zpětnou vazbu, tento nápad si dokážete vykrystalizovat do nějakého uskutečnitelného stavu. A naopak třeba k němu získáte další lidi, kteří vám s tím pomůžou, lidi z oboru, nebo získáte nějakou podporu, třeba finanční. A nám velmi pomohlo přihlásit se s nápadem hned velmi raném stádiu do Jihomoravského inovačního centra. Já nevím, jestli jste všichni Brňáci, ale jsem rádi, že jsme v Brně, protože Jihomoravské inovační centrum má z toho pohledu. A nejenom pohledu toho, že já jsem sám kvůlená firma, ale také jsem pracoval na transferu technologií, což právě naváže na to ministerstvo školství. A není v republice starější instituce, kde je vlastně naše centrum, a to by se srpelně vážně. Snaží se Hradec, snaží se Pardubice, snaží se Plzeň, Praze nějaké instituce máme, prostě vás taky začíná na rozvíjet s lidem, ale jenom vlastně naše centrum je lidem. Oni opravdu jsou schopni vám to kriticky zanalizovat, pomocí kritického myšlení, a říct vám zpětnou vazbu, poradit vám, mají širokou škálu konzultantů i podporu nějakých různých rádců, kteří jsou schopni vám tomu dát velmi rychle reálný feedback a pomoct vám třeba pomocí programu Mix Accelerator pro nějakou realizovanou stavu. My jsme se ještě přinašli na 7. roku, což byl takový křes ohněm. To je soutěž podaná každé jaro v Praze přes Vysokou školu ekonomickou a Institut pro podporu rozvoje podnikání, kde je 10 velmi zkušených podnikatelů. Naše ročníky tam byly. Podnikatel roku 2003, podnikatel roku 2004, podnikatel roku 2005, manažer roku 2006 a tak dále. Čili tyto lidi opravdu, když vám dají nějaký feedback, tak si to opravdu ceníme, protože oni už mají za sebou miliony vybíraných ve svých firmách, dostali je na úroveň tam, kam se chceme jenom dostat z tej place. A už jenom to, že jsme se dostali na celkové druhé místo, a vidíme se speciálně, když byli spolu podnikatel, jak nám řekl, ano. Takže už jsme teda postoupili přes těch 100 projektů, stali jsme se celkem druhý a pak ještě v té kategorii první, asi neděláme hloupou věc. A byla to další motivace pro to pokračovat. I po rok a půl potom, co jsme vyhráli, tak se na to zpět dívám, že na to hodně mohlo pokročit. Tak, co tady máme dál? Mám tady výsledek, na tom se bude spouštět video, jenom krátkosti, co to teda ten Take Place je. Jak jsem říkal, je to systém pro programování odborných akcí pro akademickou, komerční veřejnou sféru i pro veřejnou zprávu.
Po přihlášení do systému se vlastně dostanete do nějaké oblasti, kde si můžete zrovnit buď vaši vlastní akce, jděte ten seminář, konference, si pozvu e-mailing workshop, anebo vlastně vstoupíte do té už existující, můžete se tam jedním klikem jako účastník zaregistrovat, nebo vlastně třeba příspěvek na tuto konferenci, která potom podle hodnocení. Nastavení, jak koordinátor si nastavíte jenom náplní vaše prvky, jaké roční, kdy se ta akce koná, v jaké místě, nahradí si nějaký rovničko, aby vypadalo pěkně a postoupíte o nějakou část dál, nějaký krok. A napište si vlastně, o čem tam vlastně konference, nějaký krátký bio, ve které se potom generuje profilovaná stránka. A samozřejmě platební portál, pokud vaše akce je komerční, tak my umožníme účastníky to taky online, či pár programátor okamžitě zjistí, že ten účastník má vážný zájem a má peníze s ním pro další potřebu. Může si vytvořit organizační výbory nebo různé druhy výboru, kde může omezit různé přístupy svým účastníkům, svým členům. To znamená, že asistentka třeba nevidí, jak probíhá finanční část, ale naopak může podívat účastníky, šéf sekce naopak se stará primárně o svůj program a potřebuje vidět všechno ostatní. Takže tady se schopen to omezí. Tak to vlastně vypadá, když vám se hlásí a když se přihlásíte, tak tady si máte možnost stáhnout registr fakturu. Tady je vidět list účastníků, záleží, jak moc si ten faktur vyplníte, když tam máte fotku, máte to pěkný, když to nemáte, tak to máte nějakou generickou podobeninou nebo siluetou. Check-in list jako organizátor můžete okamžitě udělat check-in, když přijdete na tu konferenci, buď přes webové rozhraní nebo přes třeba smartphone, pomocí například skenování QR kódu a dostáváme se do sběru příspěvků. Dále tak v tomhle pohledu si nastavíte jako organizátor, co tam chcete mít, jaký příspěvek, jaký artefakty, pardon, to je registrace. Takže v registraci od ljudí má platit třeba od 5. července do 10. srpna za 500 dolarů, potom od 11. srpna bude stát 600 dolarů. Systém to automaticky změní a objeví se to v přijatelné podobě pro účastníka. No a tady je vidět nastavení příspěvku. Já to skončím, protože to by trvalo 3 minuty a dostaneme se k závěru, což je otázka. Fajn, vytrvali jste, investovali jste do toho půl mega, třeba půl milion, a strávili jste na tom rok a půl a teď se ptáte, jestli jste dosáhli toho úspěchu. A já se ptám, co to ten úspěch je. Může to být tím to, například, že vaše služba je používána 10 000 uživatelů po celém světě, může to být to, že jste vydělali zpátky ten 1,5 milion nebo kolik jsem čekal předtím, anebo třeba ještě něco navíc, nějaký kapesník, anebo se tím může stát, že celé to vaše snažení přišlo k nič, že jste utratili 1,5 milion, strávili jste rok a půl života na něčím, co nakonec nebyl úspěch. A já se tady ptám, je to to úspěch? Z mého pohledu je to úspěch. Protože jste o rok a půl zkušenější, máte více zkušeností, více zážitků, více myšlenek, jak to příště udělat lépe. A já bych tady jenom důraznil, že během toho vašeho podnikání několikrát narazíte na plán. Já to řeknu velmi korektní, narazíte si Bohu. A ten záleží na tom vašem odvládání, na vaší myšlence, na tom vašem snu, tady tomu věříte. Tady si dokážete z těch porad zvednout a pokračovat dál. Ano, budete jako jinak doma. Prostě zkusil jsem si to, nevyšlo mi to, vracím se do té komerční sféry jako zaměstnanec a budu poslouchat toho svého hloupého šéfa a dělat mu ty nutnou rutinní práci, která mě nebaví a já ten život potom ztratím. Takže já se sama rozloučím citátem od Petra Druckera, což je Rakušan žijící, žil v Kalifornii, jsem začal v roce 2005. Já říká, že když někdo umíte úspěšnou firmu, nikdo by si udělal odvážné rozhodnutí. Já vám přeju, byste byli odvážní ve vašich studentských projektech, protože z 12 studentských projektů vznikl Google, vznikl Facebook a tak mnoho dalších lidí. Takže to je za mě všechno, já vám děkuji za pozornost, těším se na vaše otázky. O Mobeře ještě bude řeč, teďka jsem vám představil, myslím si, to všechno rozstřežuje. Není tady změněný projekt SmartBit, který by pro vás měl být mnohem zajímavější než TakePlace, ale o tom snad někdy příště. Takže vám děkuji a přeji hezký odpoledne a dobrou chuť.